Jo, tak? A pojď výš ke mně. Holy shit, You stepped inside with a vibe I ain't never seen. Yes, you did. Ooh, so girl, if you talk like you walk, come and talk to me. But look here, it would break my heart, break my heart, break my heart if I find out you can't move. Nechci žít život tvůj. Každý vlastní směr má. To je skvělý chlapi, to je vlastně. Já hledám ten svůj. Kde je Honza? Play a song of this pretty little lady. 'Cause if she dances good as she look right now, I just might make her my baby. I just might make her my baby. Takže vám ještě jednou moc chtěli poděkovat za tady ten večer, bylo to fakt krásný. A zase někdy příště, ahoj! Ještě jednou. Už jednou. Blaze, super!